Let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. Ah, yeah. No! Get away from me! Leave me alone! I don't like that. Crystal clear. Tak to jsou rád. Find a way to get through. Jo, machine parts, aha. Už mi zase ubývá ten. Way. Ale dveře. Do prdele! Aaaa, můj bože! Kurva, kudy, kudy, kudy! Jsem v prdeli! Au! Ty vole! Dobře. Dobře. Nevím, kde to jsem. Nevím, co se stalo. Já už vím. Ne, fakt nevím, co se stalo. Nebo teda nevím, kde jsem. Hele, hele, křesadla. Ale nemám olej, skvělý. Aha, tam není ta. Velice zajímavá tma, že? Tak já se tady zkusím schovat. Uvidíme. Ten zvuk se mi nelíbí, ani trochu. To je ty vole. Doufám, že se do té doby nezblázním. Zatím je to dobrý. Já nevím, šel, nešel. Tady toho fakt hodně vidím, ty vole. Taková svíčka, jo? To by mě uklidnilo, ty vole. Kolem mě tma jak v prdeli a taková svíčka, ty vole.
To je skvělý, já ho nevidím. Já vlastně nevidím vůbec nic. Hele, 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 křesadlo. To jsem byl já? Asi doufám. Jediný, co vidím, je tohle. Takže nemám zasraný olej. No, tady jsou osvětlený ty schody dolů, no. Tady byla někde lampa? Asi ne. Takhle, teď upřímně je tady tma fakt jak v prdeli. Nyní se já zkusím najít. Já bych to zesvětil, ale to by nebylo ono potom. Počkat, this is co? Mám jich pět, no. Kdyby mohl ještě něco zapálit. Tak jo, teď rán. Já nevím, kam jdu, ale. Jo. Uf. Svíčku zapalovat, no ale jo. Takhle aspoň, ať tady mám takovej ostruhek. Tak jo, jsem v klidu, jdu dál. Tady nic není. Tady je svíčka. Ne, tady je taky svíčka. Aha, to je tam, kde jsem, odkud jsem přišel, ups. Jdeme dál. Hodně to vidíte, že? Mimochodem. Vole. Počkej, já to zapálím. Tudy má. Jo, tady je ta blokáda, jasný. Abych věděl, kam mám jít příště. Počkej, co tady... Co tady publikovalo dole za text? Machine... Aha, jo, to je ta cedule tady asi. Tak jo, co je tady? Když už nic jinýho. Jiná cesta, jiný vchod musím najít. F prdelí toto. Nejsou ty dveře. Škat? No co teď jako? Nějak jako načíst nebo já nevím.
Skvělý, mám jedno křesadlo zbývající. O, tak to bude funny, to bude vtipný toto. Hodně, hodně vtipný. Machine parts, no. A jsou tu třeba nějaký další dveře? Ne, to už zapalovat fakt nebudu. Hele. Jo, i one batch. Zkusíme. Tam musí něco být prostě, no tady. Ne. Tady v té místnosti něco musí být, co musím udělat. Zkouším v té tmě. Já to nemůžu načíst. Hoř. Hlavně hoř, prosím tě. Spálíme deník. Počkat, a nemůže to být prostě a jednoduše. Kdybych ty kameny nějak... s nima hýbal? Nevypadá to. Hele, křesadlo. Super. Já jsem viděl něco modrýho ještě. No asi se mi jenom zdálo. A můžu dělat i něco? Ne, nemůžu. Škoda. Přichází odnikaj odsaď. Ale tady je nic naprosto. Tak jo, jdu tam se prohlédat. Věděl, kam jdu. Víte co, nasrat. Ať něco vidím aspoň. Protože to bych to tam hledal 40 minut a už teď to hledám nějaký 5 minimálně. Tak jsou v pohodě, jsou v pohodě.